Krásné, vončovala, tončo, jde. Odjíždíme, odletáme, no, takže přátelé, spolu to mi zase jde, takže se hezky snažíme, kordujeme. No jo, tady u nás se nebudete vozit jenom škobečka do kobečka, z vršku do vršku, ale tak vždycky všichni budete sportovat. Tak jde, máme tady dneska pro nás banky, prázdné sítě, tak jdeme. Jo, když se u nás trepí drkoše, vyhráváte jízu zadarmo, no tak sválně, kde to bude, kdo se trepí, jde. Thank you.